Jdeme. Patříčkovi od dědy. Siko. Co? Bajk. A skate. Co? To jsem děti. Jisiko. Ale ty ona na nárka. Jesse, pojď sem, hele, tam máš. Koukej, Jesse, pojď sem. Máš tu kočku tam. Koukej. Hele, tady je. Patričkovi od táty. Tak já se to Co? Co magie kouzla? Dobrý, jo? Co? Jo? Patříčko, jo, to je těžký. Co znamená? Co tři dárky, ne, Páťo? Co? Tři dárky. Je to dobrý kačo, co máme. Co to je? Pátka. Šmohla, ne? Pane, to je oko. Patriče, kolik práce máš. Darkama. Co? Co to je? Můžeš mi to ukázat? Co je tady to? Dědovi... To potom si rozbalí děda. Dědovi... Potom rozbalíš, jo? Hele, tam máš ještě tady. Co? Co?